Tak zdravím všechny, rád bych vám ukázal, jak se montuje to přídavné stupátko na koloběžky řady Eloy. Tak pro tu montáž potřebujete samozřejmě to přídavné stupátko a potom spojovací materiál pro set Eloy. Na tom sáčku je to buď označený, buď to bude nějak označený, anebo tam je momentálně Ačko jako Eloy. V tom sáčku byste měli najít tady ty dva takové svlaky, říkáme tomu kameny, to jsou ty speciální kameny, které potom držejí na tom stupátku, nebo to přídavné stupátko k tomu samotnému stupátku koloběžky. Potom dva tady krátké šroubky, jeden delší a jeden vlastně jako taky nejdelší. Jeden vám z toho zůstane, buď tady ten, anebo tady ten. Tady ten se používá v tu chvíli, kdy používáte zároveň i stojánek u té koloběžky, aby se oddálilo to přídavné stupátko, aby se oddálilo od toho hlavní části, od té hlavní části rámu a byl tam prostor pro otáčení toho stojánku. Když nemáte stojánek, můžete si zkrátit to nebo prodloužit vlastně tu účinnou plochu stupátka tím, že se přiblížíte tím přídavným stupátkem k tomu hlavnímu rámu a použijete tady ten šroubek, to vám potom ukážu. A zároveň, když použijete tady ten šroubek, tak nebudete potřebovat tady ten distanční váleček. Takže já si vezmu teď do ruky, mám teď v tuhle chvíli na té koloběžce namontovaný stojánek. To je tady ta věc. Takže budu potřebovat vlastně ten set s tím delším šroubkem a tady s tím válečkem. V první fázi bych to udělal tak, že to odložím. Chtěl bych vám ukázat na to, že tady vlastně u toho šroubku jsou, říkáme tomu, plovoucí podložky. Plovoucí podložky, protože vy vlastně můžete při průvlaku tady tou stěnou natáčet ten šroub tak aby byl ve správné pozici vůči tady tomu technologickému otvoru, tomu technologickému závitu a zároveň se dobře opíral o ty stěny. Takže když to ukážu tady v tom, si můžeme takhle zabrat, tady máme v té skladbě tuhle podložku, potom tady ta taková tenčí podložka s tou takovou výdutí, do toho zapadá tady ta další podložka, která vlastně jezdí, to je to plovoucí, jak tomu říkáme, a to samé bude na druhé straně. Tak já si to teďkon províknu tady tím přídavným stupátkem, nasadím na to nejdřív tuhletu podložku a pak tady tu podložku s tou výdutí, jestli to tam je vidět na tom, nasadím na to a pak ten distanční váleček, který vydistancuje tu vzdálenost toho stupátka od hlavní části rámu. Hlavní část rámu je tady ta, tomu tak říkáme jako hlavní část rámu. A našroubuju to, ještě si to můžu tady zpátky, tady do toho technologického otvoru. To je závit, který vlastně při masové výrobě vlastně nemývá svoje konkrétní nějaký konkrétní cíl, nějaký využití. A teď ho vlastně můžeme využít na to, že k tomu můžeme fixovat nějaký doplňky, jako je teď momentálně například to přídavné stupátko. Takže já si to tam našroubuju, ale ještě nedotahuju, nechám si to tam ještě relativně na volno, abych ještě potom měl možnost tam v klidu domontovat ty kameny, ty boční, jak tomu říkáme, ty kameny, ty svlaky, které budou držet to stupátko v těch bokách. Protože nejlepší na takovouhle fixaci je právě, aby to bylo fixovaný alespoň ve třech bodech. Takže teď to tam mám jen tak jakoby nasazený, takhle na doraz, ještě si to potom tam dotáhnu a v tuhle chvíli už můžu využít tady ty svlaky, tady ty kameny, jak tomu říkáme. Jestli to tam bude vidět dobře, já se musím... Takže to je takhle, zatím si to tam chytím taky. Na jednu rukou pak vezmu akorát klíč. To samé je to na druhé straně. Zašroubuju to tam. Vezmu si na to příslušný klíč. Když by vám to vadilo, což udělám teď vlastně taky, já to udělám. Kdyby vám vadilo to, že se tam špatně člověk dostává, tak doporučuju tu horní destičku, jo, to stupátko, to samotné stupátko, přizvednout, odejmout na chvíli, protože líp se tam potom to stupátko jako samotný aplikuje. Takže já si to takhle šroubuju.
Tak. Teď se tam líp dostanu i na to, abych mohl dotáhnout tady ty svlaky. Tak, takhle by si to mělo opírat. Ty svlaky mají zároveň i takovou tu gumu, která zajistí právě to, aby se nepoškrábal ten, aby ty kameny nepoškrábaly zbytečně nebo nějak neotlačily ten rám, aby při tom případným zase při té demontáži toho stupátka tam nebyly vidět nějaký stopy po tom, že to stupátko bylo nějak montované. Takže teď jsem si mezi tím dotáhnul tady ten šroub, dotáhnu si tady ty přídavné svlaky, jo, tak aby to pěkně drželo v obou stranách. Ještě jsem se tady všimnul, že to není ve stejné části, takže to ještě povolím, aby to nějak vypadalo, jo, aby to tam pokud možno bylo tak, jak má. Tak, takhle nějak dotáhnu, podržím si to tam, protože jak se potom dotáhnou ty svlaky, tak to potom zůstane zafixovaný. Tak máme dotaženo a teď už nám nezbývá nic jiného, než tam zpátky vrátíme tu nášlapnou část toho stupátka. No a zavoláme děti, aby si to přišli vyzkoušet. Protože vím, že ty děti, ta jízda na tom přídavném stupátku bude bavit a zároveň to bude teda výrazně bezpečnější, než když by stáli na tom stupátku s vámi. A zároveň vy tam budete mít dostatek prostoru pro vaše nohy. Že vám to dítě nebude omezovat váš osobní prostor. Přejeme, aby vás ta jízda bavila, děti taky a mějte se krásně.